Plavek kapr v medu a říká, to je hustý. Vlastně ono to není hustý, ale je to viskozní. Jaký je rozdíl mezi hustotou a viskozitou? To si teďka popíšeme na této první lahvi. Tady dole je ta fáze kapalná a to je voda a nahoře olej. To, že olej nahoře nám říká to, že ten olej má menší hustotu než je voda, ale zároveň má mnohem větší viskozitu než má voda. A to si můžeme znázornit tím, když pustíme kuličku, která bude propadat skrz obě ty fáze, a uvidíme tam ten rozdíl, jak rychle ta kulička propadá. Tak, ta kulička jela docela rychle, tak si to ukážeme ještě jednou, ale ti rychlejší z vás, co to viděli, tak určitě viděli, že tady v té žluté části, v té olejové části, tak ta kulička padala pomaleji. Ještě si to uděláme teda jednou. Tak. Tady vidíte, že ačkoliv je olej, ačkoliv je olej míň, hustší než, uh, míň hustší, než je voda, tak má tu větší viskozitu. No ale co ta viskozita je? Ta vysko, Tu viskozitu si můžete představit jako něco, co nám charakterizuje, jak moc na sebe jsou molekuly v té kapalině navázány, jak moc spolu interagují. Toto, ty, tyhle kuličky, které jsou, mají na sobě takové ty háčky, vypadají tak babky. tak se jdou těžce od sebe. Tak si můžeme představit právě tu viskozní kapalinu. Tu, ne, tu kapalinu, která má menší viskozitu, tak si můžeme představit naopak, jako tyhle duhovky. Ty duhovky, ty jsou hladký, nějak se nám nezachytávají. Jo, super. Se nám nějak nezachytávají a můžeme klidně s nima takhle míchat a nijak se neovlivňují maximálně těma nárazama. Tady máme kompaktní hmotu, která nám vytváří. A podobně je to u těch, je to podobně u těch kapalin. No a my se teďka podíváme na to, jak vypadá taková viskozita. Mám tady takový uh, polní viskozimetr tělískový. Tady, kdyby někdo náhodou chtěl vidět, tak mám i průtokový viskozimetr, ten si potom můžeme ukázat. A právě tenhle ten tělískový, tak funguje podobně jako ta první láhev. Nahoře mám kuličku, která nám postupně bude propadávat. A my se na to půjdeme podívat. Uvnitř té láhve tak je glycerol, což je látka, která má docela vysokou viskozitu. Tak se schválně podíváme. Tak. Kulička nám dopadla, ještě si to ukážeme jednou, ale určitě už jste mohli zaregistrovat, že nám to krásně jelo pomalu nahoru. Nahoře v tom víčku nám to jelo mnohem pomaleji, je to kvůli tomu, že ty stěny byly mnohem blíže té kuličce, než tady potom v tom velkém těle. Tak se ještě na to podíváme jednou. Kulička nám teďka opustila hrdlo a pomalu jede dolů. No a tomu se váže moje otázka. Můžu poprosit otázku? Super. Když zahřeme glycerol, tak se nám viskozita za A zvýší, za B sníží, za C zůstane stejná. My se na to podíváme u poslední lahve, kterou tu mám, kde je ten glycerol zahřátý. Pouštím kuličku a kulička nám propadla mnohem rychleji. Můžeme si to klidně i porovnat za přítomnosti obou dvou lahví. A odpočítám to a můžete se schválně podívat na ten rozdíl. 3, 2, 1. Tak. A tady v té zahřáté lahvi, tak nám opravdu ta kulička jela rychleji. A je to kvůli tomu, že ta viskozita se opravdu snížila. Takže všichni, co jste měli, že se viskozita snížila, tak máte pravdu a máte plusový bodík. Ale proč se to stalo? Je to kvůli tomu, že jak jsme zahřáli ten glycerol, tak z tohohle z toho chumlu, který předtím ten glycerol byl, jak interagoval s těma dalšíma molekulama, tak se právě staly tyhle malé kuličky, ty vodovky, které, které vlastně snadno propustily tu kuličku dolů.